Nazdar, já vás vítám u videa a dneska se po dvou měsících opět koukneme na hru Call of Duty Modern Warfare 3 Multiplayer. A ještě předtím, než něco řeknu, nebo spíš začneme, tak bych vám chtěl říct, že zítra, tedy v neděli, hned vám řeknu kolik, 13.10.2013, jdu na Videokon, takže mi tam určitě můžete potkat. Budu tam v replay tričku a černý mikině a budu tam třeba něco i natáčet, takže se můžete již tak dočkat i videí později, ale musím se tam ještě budu muset stříhat a tak dále. Dobře, teďka bych se už konečně vrhnul na MW3, takže budeme hrát, co budeme hrát? Budeme hrát Team Deathmatch, jo, a budeme hrát na Seatownu, protože to by bylo super, jo. Teda pokud nás to někam napojí. No, já chci Seatown, děkuju. Nějak nehrál jsem ještě jako od té doby, co... Ne, toto bych kecal. Naposledy jsem to hrál asi před týdnem. S kámošima na privateu, ale na multiák jsem už dlouho nebyl. Takže to bude velice zajímavé. Opravdu velice. A tady mi to asi nikam nenapojí, takže já to livuju. A zkusíme dát kill confront na outpostu, by to bylo lepší. Teda pokud to nikoho najde, doufejme, ale tady ještě méně lidí. Super, je tady víc lidí. Tak chtěl bych rozhodně dome. Kdo může hlasovat pro terminál, to prostě nepochopím. Teda začne to teprve za 40 vteřin. Tak mezi tím, tady mám úplně ty stejné klasy, mám tady zase PP90 a ACR, ale budu nejspíš používat PP90. To já nevím, jestli to možná změním. UAV. Já se takhle změním, radši, i když pochybuju, že dosáhnu semka až. Tak, co tam ještě mám, jo? Handline, the name, sleight of hand, Marty Room. OK, takže už by to... Jo, super, bude dom, tak to je opravdu super. To jsem rád. Jo, mohli bychom to i levelama, i prestižema jsme větší, takže bychom to mohli vyhrát. A teďka, aby to netrvalo, nebo bude to trvat moc dlouho? Já jsem to chtěl střihnout, ale tady to nebude trvat moc dlouho, takže to je v pohodě. Wow, a zrovna slyším, že začíná být bouřka. Takže asi natočím ještě nějakou hororovku. To by bylo super, třeba Haunted Memories, to bych mohl natočit, to je dobrý nápad. Protože nějaký fanoušek mi radil, že na té hoře, která je uprostřed mapy, je, myslím, že baseballovka a nějaká pistol, takže pak by se mohl zabít Slendra. Takže to je dost super, protože kdo by si nepřál zabít Slendra. Tak a nyní jsme už ve hře, už tady to všude bouchá. Ne. Jak? Asist, no to si děláte ze mě srandu, ne? Já tam hodím granát a kašlu na vás. Si vás obejdu. Tak to nezabil. Pojďte, pojď sem. Jo, mám kill. Pojď. Šmejt jeden. Dobře, teďka si vyskočíme, jo, jít. Mě zabila koza 13, to je super jméno. Úplně to vymyslela nějaká koza. Tak, doby tam hodíme granát a půjdeme tudy. Hele. Co to bylo? Co to sakra bylo? Pro boha. Tak, dobrý. Takhle. Jak jsem říkal, že to vidíte dneska, tak možná to vidíte až zítra, tedy v neděli. Ale teďka se nejsem jistý. Podle toho, jak to bude dlouhé. Ježiš, oni tady nadávají sprostí. O můj bože. Nenadávej. A koza 13 na to odpověděla. S majlíkem. Pojď. Jo, UAV. Jo, můj bože, já se nějak daří. Tak, dobrý. Hej. Kamaráde, asist. Super. Milou tě, kamo. Díky, jsi fakt hodný, že jsme to vyžral. Úplně tělo víc. Tak, dobré. Půjdeme semka dolů a hodíme tam granát. A jo, půjdeme tady. Pojď. Já mám predátora, jak jsem to dokázal. Jsem semka rychle dolů, tak pětka. A kam pak to hodíme, potom tady, potom to hodíme tady, potom, to bylo,
Jo, dal jsem si double, double kill. Jej. Tyjo, já bych to měl lamit a ne to dávat. Co se to se mnou stalo? Já se měním. Já se fakt měním. Víte, co mám? Toto mám. Jak jsem to dokázal? Vůbec nechápu. Jo, umřel jsem. Wow. Jo, vlastně ze mě vypadnul granát, takže... Pojď, pojď, pojď. Tak, seš mrtvej. No, ty. Jak ten zaskakanej šmejt mi sebral známku. Tak, zase mi tam udělím... já půjdu tady tady. Tak, já vím, že jsi tady tady. Se tě zabil. Nepatrný střih, ale jsem zpět, takže to je super. Neptejte se mi kvůli čemu, nechtěl byste to vědět, opravdu byste to nechtěl vědět. Tak, to vidí, to zabijem. Ty ale, já to fakt nechápu, že to dávám, jako co se to se mnou stalo, já to nejdřív lamím a potom to dávám. Sakra! Šmejt jeden. Granát vám tam hodím, to na vás. Ne, aha, on je nahoru, to si já jsem, kdo ho prostě nemohl, toho nemohl nikdo zabít, teď je nahoře úplně nejvíc na očích, ale nikdo ho nezabil, hele, a teďka, aktivní, aha, to je nepřátelský, tak to v tom případě ne, v tom případě to zničit. Něco po mě střílí. Ne, nic. Je, granát. Wow. Jo, ale, ale bylo mi to k ničemu. Tak. Ale já už bych to rád sestřelil. Ale s mojí PP90 z toho nic neudělám. Hele, hele, viděli jste to, co já? Ahoj. Aha. U mě to nikdo vyžerá, nějaký šmejt. Kišpák. Hohoho, ahoj. Come back. Can confirm. Už si napiješ konečně, díky. Tak, to. Ne. Ježíš, je rychle. Mě zabili. To jsem nechtěl. Oh, jo, zabil tím granátem. Pěkně já, pěkně. Wow. To jsem nečekal. Pojď sem, pojď, pojď, pojď. Co jsem si sebral i známku? Ne, jo, UAV, na kterém to mám, na čtyřce. Ne, mě zabili. Sakra. Tak. Co to bylo? Jsem zvyklý, že teďka vlastně já hraju teďka poslední dobou úplně extrémně Battlefield 3. Zkoušel jsem i Battlefield 4 betu, ale řeknu vám pravdu. Na nejmenší požadavky a měl jsem lagy. Vůbec jsem to nepochopil, jak to, že to mám, když mám tak dobrý, no, mám dobrý procesor hlavně a grafiku, to mám asi 1 giga, ale stejně bych tomu dal na ty nejmenší, ale jako podle požadavku potřebujete dvou jádro, na nejmenší, a 512 MB grafickou kartu a já to prostě mi se to seká, to vůbec nechápu. Ale já zůstanu u starého dobrého CODčka. A když budu hrát pořád BF3, tak budu hrát i MV3. Ty jsi myslel co, kamaráde, nic. Si myslím. Tak, dobré. Tady. Se šmejt jeden. To pokakal. Pojď. Aha, vás tam je trochu extrémně moc. A vyhráli jsme, super, vůbec nevím, jak jsem to udělal, ale vyhráli jsme. Ještě mě docela zajímá, kolik mám, nebo kolik mám, jaké mám skóre, což takže uvidíme za chvíli. Jo, on zabil nožíkem, jo, to jsem byl zrovna já tady ten, ale já mám 18, jo, no tak to je hrozné skóre. Dobře, takže jestli se vám tento díl, třetí díl našeho
na našeho, naší série z Call of Duty Modern Warfare 3 líbil, tak nezapomeňte zanechat like a pokud ještě u mě nemáte odběr, tak dejte odběr a pokud máte nějakou otázku ohledně mě, tak mi napište do soukromí zprávy na YouTube a pokud ohledně jakýkoliv her, třeba já nevím, Minecraftu nebo CODčka, tak mi napište do komentářů a já se tímto s vámi loučím a čus!